Mám to, Anetu? Nemohla jsem si pomoci. Nutně jsem tě musela vidět a tak tě políbit. Teda ty to se ženskými umíš jen, co je pravda. Ty jsi celá tvoje maminka, jako by si z oka vypadla. A ty si zas od výslechu toho děvčete pořád jako duchem nepřítomný. Líbí se ti nebo co? Okamžitě odpros. Já. Jednak za to kopnutí a jednak za tu hloupou narážku. Nikdy. Poslyš, nevadí ti, že ti celé odpoledne svítí slunce přímo do očí? Ne, jsem na to zvyklý, když se koukám na tebe. Jsi mrzutý. Proč? Protože jsem tak milý. Je to proto, že to děvče je nevinné. Ale ne, chuděra malá. Ale co bych ti povídal? Trápí se kvůli skutečnému viníku. Halo, Ardene? V ústředí mi řekli, že máš služební vůz. Mohl bys mi ho prosím tě půjčit na 2 hodiny mezi 4. a 6. Mám vůz v opravně. Tvůj případ není o nic důležitější než můj. Díky, máš to u mě, starouši? Jestli ti dobře rozumím, přijdeš domů na 9 nebo 10. Oho. Začínáš, musíš se snažit, chápu, nejsem hloupá. Jaké štěstí není hloupá. Když se to namáháš, já vím moc dobře, že ti není dospět. Dráha. Viník je mocný, viď? To jste tu prsy. Ne, přesně 14 hodin. My zapisovatelé býváme často přes čas, ale nikdy dřív. Tak řekni, budeš mít kvůli tomu, že není vina nepříjemnosti? Tak určitě. Ptal se vás někdo? A to tím spíš, že ta ženská je vinná. Jak to? Tak jsem přece měla pravdu, tobě se líbí. Už zas? A ona to moc dobře ví. Je prostě nevinná a to je všecko. Jsi tady snad proto, aby spátral po nevinný? Nashledanou v 9 večer. Jsi měli dělat advokáta. 9 večer. Prosím vás, nevíte náhodou, o kom si můj muž myslí, že je viník? Nemám zdání. 9 večer. Byli bychom zřejmě mnohem šťastnější, kdybych tě měla mít ráda. Naschledanou. Opravdu jste říkal v 9 večer? No, spíše v 9:30. No, poslyšte, Morestane, až vás za chvíli pošlu pro svědka, nespěchejte. Nemám spěchat? Ne, rovnejte si věci na stole, zkrátka dělejte všechno, jenom nespěchejte. Dále? Dobrý den, pane zapisovateli. Dobrý den, paní doktorko. Eli Kardinálová. Těší mě. Byla jste se už podívat za svojí klientkou? Ano, včera. Teď jsem s ní mluvila na chodbě. No a? Přijela mě velice nemilostivě. Nechtěla advokáta ani za nic. Myslela jsem, že mě kopne. Tohle nikosti, hej. Nesnažte se pochopit. Je v hrozném stavu. Už 3 noci nezamouřila oko. Já také ne. Kolegové mi řekli, že pro vás je to hotová věc. Není. No ale to tedy, pardon, no to jim ukážeme, co umí takový advokátek s oko. Neříkám, že je nevinná, jenom si nejsem docela jistý, že je vinná. Idiotka vás přitom nenávidí. Morestane, přiveďte ji. Ano. Pište si, koťátka, já si svezu s vámi. Ten pan soudce má asi dlouhé vedení. Ahoj, Marka Blavanu, necukejte se, no už to půl, přestaňte. Stráž, už je tady zas? Co jsem říkal, vy jste úplně neschopný! Já jsem schopný, pane soudce, ale Marka Blavá, to je schopná. Nechte strážného na pokoji, vidíte, že se snažil připoutat ke mně. Ale jak mi vysvětlíte, že stále trčím v té hnusné celé Vlarokě? Slyšte vy dva, okamžitě zmizte, mám tu jinou kauzu! Ovšem, kauzu. Promiň, že ale ty už také víš, jak to tam vypadá, vyřídím to rychle. Tak tedy, pane soudce, čumáčku roztomilý, vy jste vůbec nic nepochopil. Předložím tedy důkaz znovu. Jsou tyhle nožky schopné šlapat chodí? Vidím vám na očí, že je vám přímo jasné, že se nad ním vznáší
Tak proč je neosvobodíte a s nimi i zbytek mimi? Až okamžitě odveďte, nebo vás nechám suspendovat! Vynastačivce, pane soudce. Ještě jsme neskončili. Poslední bitva nevzplála. Já ještě připočuju. Když se Jose, mám pár známých odborářů. Jsou mi za leco zavázáni, ale Boris, tam je vidět nějaký pravišek, ať se uklidním. Ano, ano. Prosím. Já vím, jak mě nenávidíte, ale puste mě odtud. Puste mě z té díry, já vám řeknu všechno, co vím, ale nechci být zavřená, jsem nevinná. Posaďte se. Člověk by mohl klidně pojít a sám by to vůbec nehnulo. No tak, slečno, posaďte se. Slečna, to je hezké, to ještě nikdo neřekl. Není možná. No, na Vinkově jsem byla ty, anebo Josefo, v zámku to bylo zase jenom vy, anebo má Mila, ale slečna nikdy. No, tak Děkuju se- vám, pane soudce. Tak se posaďte. Slečno, to je hezké, zvlášť pro vězenkyni. Tak tedy, první otázka. Teda tohle to byl průvan a dneska je to zase k udušení. Dejte to sem. Opakuji. První a nejdůležitější otázka. Jméno vašeho milence. Miguel Ostos. Tak tohle je ta vaše upřímnost? Tam se na jméno toho druhého milence. Nechcete odpovědět?